Vážený pane ministře obrany, vážený pane náčelníku generálního štábu, vážení příslušníci armády České republiky. Když jsme se setkali před rokem, ocenil jsem především aktivitu naší armády v oblasti někdy nevděčně přijímaných, ale o to užitečnějších zahraničních misí. Ať už to bylo v Afghánistánu, Mali, v Sinajském poloostrově, připravované misi v Golanských výšinách i v jiných oblastech. Tehdy jsem říkal, že tyto naše speciální jednotky zde bojují proti mezinárodnímu terorismu, často tisíce kilometrů od domova, aby bylo sníženo riziko teroristických útoků vysílaných ze zahraničí i na našem území. Toto poslání armády České republiky nepochybně platí i dnes. Kromě toho však vznikl nový potenciální úkol spojený právě s migrační vlnou, kterou zmiňoval náčelník generálního štábu. Chtěl bych upozornit především na to, že se jedná o nelegální migraci, a to ze dvou důvodů. Jednak podle dublinských dohod má každý uprchlík požádat o azyl v první bezpečné zemi, a tou nepochybně není Česká republika. Za druhé, podle paragrafu tuším 330 trestního zákona, je nelegální překročení hranic trestným činem s trestní sazbou do 2 let. Jinými slovy, úkolem armády České republiky je zabránit specifickému páchání trestných činů, což může být významné zejména v okamžiku, kdy případně budou uzavřeny rakousko-německé hranice a kdy, jak už poznamenal pan náčelník generálního štábu, se migrační vlna jako tranzitní země přesune do České republiky. Chtěl bych varovat před iluzemi, že se nic neděje, lidé prostě projdou do Německa a tam skončí. To by byla pravda, kdyby v Německu zůstali. Ale Německo samo prohlásilo, že bude vracet ekonomické imigranty, kterých je podle mého názoru většina, a bude je samozřejmě vracet do země, odkud přišli, to znamená v daném případě do České republiky. Až dosud je Česká republika tranzitní zemí pouze pro teroristy. Bohužel, a nemůžeme s tím být spokojeni, právě vedení různých teroristických akcí doporučuje Prahu jako bezpečnou tranzitní cestu, jak se ostatně ukázalo i při nedávných atentátech v Paříži. Ale něco jiného je tranzit teroristů a něco jiného je tranzit velké skupiny ilegálních a převážně ekonomických migrantů. Zde bych chtěl ocenit přípravu české armády na případné nasazení na hranicích, pokud by k takové situaci došlo. Chtěl bych ocenit cvičení, které na Jižní Moravě v této souvislosti proběhlo ve spolupráci s policií České republiky. A vážím si i toho,
že poskytujeme podporu Maďarsku, Slovinsku a v budoucnosti možná i Chorvatsku při ochraně jejich hranic. Samozřejmě všichni předpokládáme, že se česká armáda zapojí i do případné akce na ochranu vnějších hranic Evropské unie, kde jsme zatím slyšeli mnoho slov, ale viděli málo činů. Někdy se člověk domnívá, že Itálie ani Řecko nemá ani vlastní loďstvo, ani vlastní armádu, že hotspoty umístěné na jejich území by mohlo pracovat daleko efektivněji. Nicméně toto vše jsou potenciální úkoly armády České republiky, které jsou poněkud odlišné od úkolů, jež jsem zmiňoval v předchozím roce. Nebezpečí se přiblížilo k našim hranicím. Mimochodem je naivní domnívat se, že neexistuje žádná souvislost mezi migrační vlnou a terorismem, protože to by znamenalo předpokládat, že do vlny migrantů nebyli zahrnuti i potenciální džihadisté, jejichž počet samozřejmě nedokážeme přesně odhadnout, ale někteří z nich se rovněž podíleli na zmíněných pařížských atentátech. Bránit svoji vlast, a tedy bránit hranice své vlasti, je první povinností každé národní armády, tedy i první povinností armády České republiky. A nemohu proto skončit jinak než slovy admirála Nelsona před bitvou u Trafalgaru. Očekávám, že každý muž, a já bych dodal i každá žena, splní svoji povinnost. Děkuji vám za pozornost.